Ahoj, tady Ondra ze Zrní, všichni vás zdravím, zrovna jsme na zahradě u Jámoru, což je nahrávací studio, kde nahráváme svoji čtvrtou desku. Odvedle se ozevíjají děti, kteří hrají fotbal a od spoda housle, kde píše nahrává housle, ale chci vás hlavně pozvat 25. na dubna na Majáles do Ústí nad Labem, kde budeme hrát večer v letním kině. Těšíme se na vás a ahoj.